Tak dobrý večer, vážení diváci. Já vás vítám u dalšího pokračování série debat Besedy v bistru. Teď nejsme bohužel v bistru, ale můžeme si udělat takové příjemné bistro doma u počítače. A já děkuji vlastně všem organizátorům, že i v časech protiepidemických opatřeních byli a jsou schopni tyhle debaty přenést do virtuálního prostoru. Takže děkuji Institutu pro křesťansko-demokratickou politiku nadaci Hans Seidel Stiftung a Mladým lidovcům. A vítám vás u debaty, která se dnes bude věnovat neobvyklým americkým volbám, který jsme byli v minulém týdnu, nebo pořád ještě jsme svědky. Neobvyklé byly z řady příčin. Uveďme už jako ukázku třeba tu nebývalou, historicky nebývalé vysokou volební účast, vysokou polarizaci předvolební debaty a vlastně i současnou dost nezvyklou reakci poraženého kandidáta, který hovoří o volebních podvodech a odmítá vlastně zatím tu svou porážku přijmout. Já vítám naše dva hosty toho dnešního povídání. Evu Soukeníkovou, která je redaktorkou serveru Seznam zprávy a pokrývala americké volby, a Petra Koláře, který býval českým velvyslancem ve Washingtonu. Já se jmenuji Tomáš Lindner, píšu pro týdeník Respekt a chci vás vlastně navnadit na takovou hodinovou diskuzi, do které můžete v klidu vstupovat, a to tak, že budete psát svoje dotazy oběma hostům do vlastně pod to živé vysílání, které sledujete, a pořadatelé budou potom ty vaše otázky mě přeposílat SMS-kou a já se je pokusím do toho našeho povídání včlenit. Takže prosím, nežinírujte se, ptejte se. Já začnu otázkou, která míří, kterou položím vám oběma. Bude to taková vlastně dvojotázka. Zajímalo by mě, co vás vlastně na průběhu voleb a na výsledku voleb nejvíc překvapilo a co považujete za takové nejpodstatnější pro vás sdělení těchto voleb. Možná začnu dámou, takže Evou. Není tě slyšet, Evo? Už? Už. Dobrý večer. Omlouvám se, já jsem strašně netechnický typ. To úvodu, ale k tvojí otázce, nebo dvoj otázce. Já jsem se nad tím zamýšlela a možná to nebude obecně nejzajímavější, nebo to, co nejvíc překvapilo, co nejvíc lidí, ale to, co překvapilo mě osobně, tak to byla úloha sociálních sítí, která vlastně před 4 lety sehrála a ku překvapení strašně spousty lidí velkou roli, a to obzvlášť Facebook. A letos vlastně na ty volby, jak Facebook, tak i Twitter, a to jsme viděli v praxi, strašně ve velkým připravili a byli připravení na aktuální fact-checking, na to, co se může na virální sdílení jakéhokoliv obsahu. A vlastně jsme viděli i u tweetu Donalda Trumpa, že tam vždycky byl ten štítek, že ještě volby nejsou ukončený, nebo že tam byly ty informace dodateční. A myslím si, že to vlastně ještě, a to vidíme v budoucnu, že to vlastně sehrálo docela důležitou roli a že to vlastně bylo takové jako první velké vstoupení těch sociálních sítí jakoby v této roli do velkých voleb. Potom bych ještě strašně ráda zdůraznila, volby jsou pro mě důležitý, nebo myslím si, že jsou důležitý i proto, že ve viceprezidentském postu je poprvé žena, a to členka minority ještě navíc, a to si myslím, že posouvá zase tu společnost americkou a obecně přemýšlení o těchto otázkách dál. A určitě tam je spoustu bodů, ale nechám mluvit pana Koláře. Tak děkuji za otázku. Jsem slyšet? Jo. Tam předtím, když jste mluvila vy, Evo, tak tam něco zuřivě cvakalo a klikalo, tak snad tam někdo
píše na klávesnici, ale vy to nejste určitě, to, že byste mluvila. Dobrý večer všem k dvojotázce. Co mě nejvíc překvapilo, byla ta masová účast. To je opravdu v dějinách Ameriky nebývalé. Vlastně oba dva kandidáti dosáhli takového počtu hlasů, že i ten poražený by za normálních okolností byl rekordmanem ve vítězství, kdy ho nepředhonil ještě jiný rekordman, a to je ten vítěz Joe Biden. Přes 75 milionů pro něj a přes 70 milionů pro Donalda Trumpa. To je opravdu něco, co je nové historicky. A také mě překvapila ta míra negativní emoce, která tyhle volby provázela. Já vím, že každé volby jsou spojené s vyhrocenou retorikou, to je normální, běžné, ale takhle vyhrocená debata a tak negativní, to je něco, co jsem sice čekal, ale ne v téhle míře. A co mě také překvapilo, je současná Trumpova zabejčenost a urputné odmítání toho, aby přijal porážku. Volby jsou o tom, že se do poslední chvíle bojuje, ale potom by tedy ten poražený měl být schopen porážku přijmout. A není nic divného, že v souvislosti s tím, jak se chová prezident Trump, se na sociálních sítích neustále a stále intenzivněji pouští slavný projev Johna McCaina, který přijal svoji porážku s takovou noblesou a s takovou mírou elegance, když byl poražen tedy prezidentem Obamou, že ten kontrast s tím, jak se chová současný prezident Trump, je do očí bijící. Takže toť k překvapení. A co je pro mě nejpodstatnějším sdělením těchto voleb? Asi to, že demokracie to nemá nikdy jisté a musí se neustále bránit a o svou existenci bojovat, a to i ve Spojených státech amerických. Čekal bych to všude možně jinde, ale ne v Americe. Tady tedy toto sdělení je pro mě jedním z těch dalších překvapení, že i Amerika je z hlediska fungování demokracie ještě stále ve vývinu, protože to, co předvádí teď prezident Trump a jeho loajální křídlo republikánů, tak to je něco, co může demokracii ve Spojených státech na dlouhou dobu poškodit. Takže v tom smyslu, když se doptám, tak vlastně ještě zatím byste neřekl, že Amerika tuto zkoušku zvládla. Je to pořád prostě otevřené, protože záleží na tom, jak se Donald Trump bude chovat v příštích týdnech nebo měsících. Je to otevřené, není to jenom o jeho chování, je to o tom také, jak se k tomu postaví vítězný tábor, jak se k tomu postaví celá Amerika. Naštěstí, kromě těch loajálních republikánů, včetně tedy bohužel předsedy Senátu, je to také, je tady také řada republikánů, kteří už teď zoufale přemýšlí, jak to udělat, aby to poškození demokracie, ale vlastně i jejich strany prezidentem Trumpem nebylo dlouhodobé. Já doufám, že netrvalé, ale aby to nebylo dlouhodobé. Oni opravdu se snaží teď všemi možnými způsoby dosáhnout toho, aby prezident Trump, když už to nedokázal hned, tak aby odešel alespoň se zbytkem nějaké důstojnosti, což už asi nebude teď možné, to už asi je opravdu za námi. Je to vlastně docela zábavné, že Donald Trump dokázal v minulých 4 letech neskutečně na svou osobu koncentrovat pozornost. Daří se mu to i teď, protože vlastně v těch odpovědích na ty zásadní otázky trávili vlastně s ním víc času než s vítězem Joe Bidenem. A zůstaneme ještě u toho, protože než se dostaneme k vítězi, tak jsem si pro vás připravil ještě několik otázek právě k Trumpovi. A zajímá mě, Evo, jak podle tebe jeho úřadování změnilo Ameriku za ty 4 roky a hlavně jak trvalé tyhle následky budou?
To je strašně komplikovaná otázka, na kterou se strašně těžko odpovídá, aniž by ještě Joe Biden byl inaugurovaný. A myslím si, že se to bude analyzovat ještě ve spoustě dalších letech. To, co pro mě teď už je trochu jasné, a vlastně to, jak říkal pan Kolář, že to Trumpovo chování teď ho překvapilo. Mě to vlastně vůbec nepřekvapuje. Mě by naopak překvapilo, kdyby přišel Donald Trump a řekl, uznávám Joea Bidena vítězem, protože to by od něj bylo vlastně něco nečekané chování. A za ty 4 roky právě jsme byli svědky této jako agresivní, bezprecedentní politiky, která především pro mě legitimizovala určitou rétoriku a určitý pohled na spoustu otázek týkající se rasových otázek, týkající se všech možných jako takových těch jako hlubokých amerických problémů, na které Donald Trump vlastně odpovídá svým jednoduchým způsobem a ten, který vždycky jakoby všechny dostane, ale všichni o něm píší. A to je přesně to, co Tome říkáš, že on je neskutečná osobnost tom, že se o něj prostě média zabývají. On je ten, který dělá titulky. Ten dělá titulky tak, aby se četly ty články, protože vždycky řekne něco absolutně bezprecedentního. A to je něco, s čím podle mě Joe Biden bude teď trochu bojovat a bude to určitě poselství, které vlastně si bude nést z té Trumpovy administrativy. Máš vypnutý mikrofon. To budeme teď muset, Evo, chvilku pokračovat jenom spolu, protože pan Kolář vypadl. Až se vrátí. Jasně. Já tím možná jenom poprosím, protože se mi zdá, že když mluvíš, tak tam něco cvaká, jestli tam náhodou... Nevím, ale co by to mohlo být? Tak v pořádku, nenech se tím vůbec... Že tady vůbec jakoby nemám žádný zvuk, ale... Jo, nenech se tím vůbec upravovat. Je to hodně rušivý. Pohodě. Dobrý. Jo, pan Kolář už tu je. Slyší no tím? Já nevím, co se stalo, ale byl jsem tak chvilku odpojený, takže jsem úplně neslyšel konec toho, co říkala paní Soukeníková, ale snad z toho začátku jsem vytušil, kam směřuje. No. Já vám položím vlastně tu samou otázku, jak podle vás Trump Ameriku změní dlouhodobě, protože o tom se vlastně po celou dobu jeho úřadování hodně mluvilo, jestli to je nějaká epizoda, která potrvá 4 roky a nezanechá za sebou moc velké následky, nebo jestli naopak to prezidentství jako zanechá nějakou hlubší stopu, tak jaký je váš odhad s tím, jak Ameriku znáte? Tak já bych na úvod asi řekl, že si myslím, že Trump není vlastně příčinou toho rozdělení, on je produktem toho rozdělení Ameriky. To rozdělení začalo už mnohem dřív. Amerika vždycky byla rozdělená na ty, pane Kolář, můžu vám do toho jenom na vteřinku skočit, jestli byste si mohl prosím otočit telefon, protože vidíme vás teď. A ještě, kdyby to šlo úplně na široko. Já jsem to právě měl na široko, teď je to lepší. Takhle je to ideální. Tak, dobře, tak děkuju. To je technika. No tak já jsem chtěl jenom říct, že Trump není podle mě příčinou, ale produktem rozdělení Ameriky. Je to něco, co začalo už mnohem dřív. Já sám jsem zažil Ameriku už docela rozdělenou, když jsem nastupoval do Ameriky v roce, jako vyslanec v roce 2005 za George Bushe mladšího, tak už tehdy byla Amerika hodně rozdělená. Bylo tam mnoho lidí, kteří pokládali prezidentování George Bushe mladšího za ostudu, katastrofu. Vlastně se hodně vyhrocovala ta retorika mezi těmi dvěma tábory. A potom to za prezidenta Obamy pokračovalo. Přestože Obama měl ten úmysl Ameriku sjednocovat, tak se mu to nepovedlo. Amerika se prostě dále polarizovala a ta vyhrocenost té retoriky prostě nakonec vedla k tomu, že mohl uspět člověk jako Donald Trump, v podstatě reality show,
Človíček, který přišel do toho s tím, že je proti establishmentu, že on je ta štika, která rozčeří ty skalené vody washingtonské a zastane se těch běžných Američanů, normálních Američanů, kteří jsou ve své podstatě svobodnomilovní a odmítají tu obrovskou míru regulace, která za Obamy z jeho pohledu a z pohledu řady Američanů začala být až příliš nesnesitelná. A je pravda, že se mu to vlastně povedlo. Do jisté míry se mu skutečně povedlo přesvědčit lidi, že on je tím jejich mluvčím, těch svobodomilovných Američanů, kteří nechtějí, aby jim někdo nařizoval, že mají být zdravotně pojištěni, nebo jak mají být pojištěni, nebo jak velký kelímek s Coca-Colou je jim dovoleno si koupit, a aby někdo rozhodl o tom, co je zdravé a není zdravé. A těch příkladů je strašně moc, které Donald Trump vlastně zhmotnil do sebe a symbolizoval. Takže to rozdělení bude pokračovat. Já se obávám, že je trvalejšího rázu. Joe Biden sice chce spojovat a má k tomu, myslím si, mnohem lepší předpoklady než Donald Trump. Je to člověk, který je vnímán jako moderátní politik, jako rozumný demokrat, který není žádným revolucionářem ani socialistou. Na druhou stranu on bude mít problém se svou vlastní stranou. Tam to rozdělení Ameriky není jenom mezi republikány a demokraty, ale i v rámci demokratické strany je vidět a znát velmi silné rozdělení mezi těmi progresivisty a výraznějšími levičáky a tou moderátní částí. On to má opravdu těžké se svými vlastními lidmi. Takže bude muset bojovat uvnitř partaje, bude muset se snažit stavět ty mosty uvnitř společnosti. Senát není jeho, Senát je nadále republikánský. Já si troufám odhadnout, že možná za 2 roky v dalších volbách do sněmovny reprezentantů se může stát, že Joe Biden ztratí i sněmovnu reprezentantů. A že to vlastně i v tom stavu, jakém přebírá tu Ameriku teď, Ameriku postiženou covidem a ekonomicky nestabilní, takže mu vůbec nebude, že to vůbec nebude mít jednoduché. Takže to rozdělení bude pokračovat, možná ne tak viditelně a okatě a tak vyhroceně, a snad i část republikánů, která je odpovědná a rozumná, a je jich tam dost naštěstí pro řadu z nich, mezi nimi mám spoustu přátel. Donald Trump byl stělesněním neštěstí, protože se za něj vlastně styděli a jenom díky své lojalitě řada z nich nevystupovala úplně veřejně, ale bylo i dost těch, kteří vystupovali veřejně proti němu, mimo jiné vzpomeňme na to, jakým způsobem velmi brutálně urazil Johna McCaina, vlastně jakousi ikonu republikánské strany, a pravděpodobně i proto, pokud ztratí Arizonu, nebo jestli už to dopočítali, teď nevím, tak je to možná právě proto, Cindy McCain se postavila na stranu Joe Bidena proti Trumpovi, kdo má teda pomoci Johnu McCainovi. Takže těch republikánů odpovědných je tam naštěstí dost, ale to ještě neznamená, že se podaří to rozdělení překlenout. Joe Biden bude ten příkop se snažit zasypávat, ale bude tam dost těch, kteří s lopatami přijdou, aby to, co on tam bude do toho příkopu dávat, tak budou zase vyhazovat ven. Takže uvidíme, jak to bude probíhat. Moc optimismu ta daná situace, ta stávající situace nenabízí, tak třeba se nám stane, že budeme nakonec byli překvapeni, ale obávám se, že to nebude tak jednoduché. Já se vás doptám na jedno, nebo ty jsi chtěla reagovat? Chtěla jsem jenom krátce reagovat a spíš si položit další otázku, na kterou asi nejsem sama schopná úplně odpovědět, ale vlastně mluví se strašně moc pořád o rozdělení Ameriky. Poslední 4 roky to vlastně byl strašně, strašně častý narrativ toho, že Trump rozděluje a Trumpova éra rozděluje. Ale mně přijde strašně důležitý si uvědomit, že
to rozdělení má ty svoje kořeny daleko, daleko hloubš v americké historii, v americké společnosti. A že není úplně šťastný hledat ty problémy jenom za poslední 4 roky, ale musíme se podívat daleko dál a vlastně mluvíme o nějakém rozdělení vlastně po celém světě, v Evropě obzvlášť. Vidíme to v České republice úplně jako vlastně jak přes takový jako malý kopírák, že ty jevy se vlastně tady strašně, strašně jako zrcadlí. A vlastně dneska, kdy svět není nějak jasně polarizovaný, kdy i v té Americe, kde jsou jenom 2 hlavní strany, tak lidé jako hledají nějaké přemostění, protože už jako jsou dávno ty kategorie levice a pravice vůbec jako neplatí. A ty problémy jsou jako desetiletí zpátky. Tak je jako poznámka k tomu fenoménu rozdělení společnosti. Já jsem chtěl vlastně nějaký doptat pana Koláře, protože vy jste zmiňoval Obamovou snahu v roce 2008 vysmířit ty tábory a sjednotit Ameriku. Joe Biden byl tehdy jeho viceprezident a Obama, jestli si dobře vzpomínám, v demokratických primárkách působil jako středovější z kandidátů, alespoň programově, tehdy ve srovnání s Hillary Clinton. A mě by zajímalo, proč podle vaší zkušenosti se Obamovi to sjednocení Ameriky nepodařilo, včetně toho, jaké třeba on sám udělal chyby, ze kterých si může teď Joe Biden ponaučit. No, tak chyby. Já si myslím, že vlastně Obama byl produktem toho, co pro řadu Američanů představoval jeho předchůdce, George W. Bush. On ve srovnání s ním působil kultivovaně, vzdělaně, velmi dobrý rétor, člověk, který navíc symbolizoval i to, že svou barvou pleti může přinést velkou změnu, novotu, že vlastně Amerika už dosáhla toho bodu zlomu, kdy může mít Afroameričana prezidentem. Jenomže ukázalo se, že hlavně v tom vnitrozemí a na jihu to tak vůbec není. Ten problém spojený s Obamou byl od začátku daný i tím, jak se k tomu stavěla řada Američanů, kteří to nedokázali, respektive netroufali si to říkat nahlas, ale někde v sobě to měli. A nakonec to potom vlastně ovlivnilo celkově ten stav společnosti. To, že Obama obhájil mandát, pro mě bylo docela milé překvapení, protože proti McCainovi to vůbec neměl jednoduché ani potom v těch dalších obách, ale já si myslím, že ten problém spojený s Obamou je skutečně do jisté míry i latentní rasismus, který ve Spojených státech určitých vrstvách společnosti přetrvává. Ono to sice udělalo řadě Američanů radost, že se Afroameričan stal prezidentem, ale strašně moc z nich to nedokázalo vlastně zkousnout. Já sám ze svých rozhovorů, řadou z nich, které byly vedené takovým až konspirativním módu, tak jako skoro šeptali, aby je nikdo neslyšel, tak bylo zřejmé, že je to prostě moc netěžší. Hlavně měli pocit, že to je prostě spíš prázdná nádoba, která sice velmi dobře mluví a velmi dobře vystupuje, ale vlastně nic konkrétního neplní, nenabízí, teda nabízí, ale neplní. A je pravda, že když se podíváme na to Obamovo první prezidentství, tak třeba to, co mě zajímalo hodně, jeho zahraniční a bezpečnostní politika, na které tedy Joe Biden měl velký podíl jako viceprezident, který byl vnímán jako expert na zahraniční a bezpečnostní politiku, jako senátor se tomu věnoval, tak tam třeba, když se podíváme na ten začátek, na jeho pokus resetu s Ruskem, když vidíme, jak to začínalo a potom vidíme, jak to končilo, tak pro lidi, kteří se
zahraniční politice věnují, tak to vlastně bylo jakýmsi stělesněním takového naivně idealistického přístupu, který neměl šanci k úspěchu. No a takových věcí bylo potom i v té domácí politice vnitřní docela dost. Na obhajobu Obamy je potřeba připomenout, že on to vůbec neměl jednoduché. Z těch svých 8 let měl 6 let proti sobě kongres a to se těžko prosazují některé věci, když vlastně jste proti kongresu, který je, respektive kongres je ovládán protistranou. On proto také v té své legislativní aktivitě často používal výnosy, protože nemohl prosadit normální legislativu. No a vlastně to, co bylo takové jeho jedno z velkých hlavních témat, to byla ta zdravotní reforma, no tak sice něco začal, ale zdaleka se mu nepovedlo proto přesvědčit dostatečnou část Američanů Ameriky a vedlo to mimo jiné k tomu, že potom Donald Trump mohl uspět. Vrátím naši debatu ještě na chvilinku k Donaldu Trumpovi a k jeho výsledku v současných aktuálních volbách. A chci se zeptat nejprve tebe, Evo, na to, jak si vysvětluješ dost velký úspěch Donalda Trumpa, protože při pohledu z Evropy se zvlášť v posledních měsících zdálo, že naprosto selhal při řešení koronavirové pandemie. A samozřejmě z evropského pohledu tam bylo spoustu dalších důvodů, proč si člověk mohl myslet, že Trump nezíská tolik hlasů, kolik nakonec získal. V reálu posílil vlastně v těchto volbách i u hispánských voličů, i u afroamerických voličů v porovnání s rokem 2016 výrazně posílil třeba u vysokoškolsky vzdělaných bělochů a celkově v absolutních číslech získal o pár milionů hlasů víc než v roce 2016. Tak jak si vysvětluješ tento jeho úspěch? Extrémně náročná otázka. Já asi půjdu po těch jednotlivých skupinách voličských, protože to je vlastně vlastně jedna z věcí, která na těch volbách je extrémně zajímavá, a to vlastně složení toho elektorátu. U těch hispánských voličů jsem četla nějaké analýzy, že je to především proto, že jsou to přistěhovalci samozřejmě z Jižní Ameriky a jsou extrémně citliví na jakékoliv zmínky o levicové socialistické politice a tím pádem vlastně retorika Donalda Trumpa, že Joe Biden je levicový socialista, který prostě dovede lidi přesně do situace Jižní Ameriky, to na ty voliče hispánské nebo latinskoamerické jako hrozně zapůsobilo. U těch vysokoškolských bělochů je to trošičku komplikovanější. To především proto, že je strašně těžké je jakoby zařadit nějak do předvolebních průzkumů, prostě ty akademické prostředky k tomu jako nemají ty prostředky, ty akademické průzkumy, protože jsou to často voliči, kteří nepřiznávají, koho volí, buď z jakýchkoliv důvodů. To je takový ten fenomén, který vlastně se hodně řešil už před 4 lety, proč, jak to, že Donald Trump měl takový úspěch. Bylo i kvůli tomu, že tady byla velká skupina voličů, kteří se jako styděli za to, že volí Trumpa a že přesto, jaký je, tak ho zvolí. Potom je tam nezanedbatelná část takových těch zarytých republikánů, kteří prostě Donalda Trumpa budou volit, protože by volili jakéhokoliv republikánského kandidáta. A část z toho je opravdu ten přetrvávající trumpismus, o kterým se hodně mluví a možná ho ještě tady taky nakousneme, že pořád Donald Trump hovoří ke strašně spoustě Američanů a oni nevnímají jeho politiku za neúspěšnou. Díky. Jenom pane Kolář, jestli chcete jenom něco doplnit, anebo můžeme přejít k vítězovi, k Joe Bidenovi.
Já jenom doplním, že o těch Hispáncích samozřejmě jsou to dvě, minimálně tedy dvě skupiny. Ta, o které mluvila paní Soukeníková, to jsou Kubánci, Nikaragujci, Venezuelané, prostě ti, kteří mají nějakou zkušenost s nějakou formou socialismu, komunismu. A pro ty samozřejmě ta hrozba toho, že demokraté jsou na cestě k socialismu, byla naprosto imperativem nevolit Joe Bidena, ale volit Trumpa. No ale pak jsou samozřejmě Hispánci, kteří přicházeli do Ameriky z Mexika a s Panami a z jiných částí Ameriky, kde socialismus zatím tedy nevítězí, ale jde tam spíše o nějaké ekonomické zájmy jejich a o jejich začlenění do americké společnosti a ti volili Joe Bidena. Také možná ještě bych malou poznámku k tomu, co je do jisté míry pravda, ale ono to je malinko potřeba upřesnit, že republikáni se, nebo teda ti, kteří volili Trumpa, se často k tomu nechtěli přiznat. Ono podle toho, co já jsem viděl nakonec z těch různých sociologických dat, tak jsem si uvědomil, že, a někdo to myslím i někde už zmínil a napsal, že to není ani tak, že by se k Trumpovi někteří jeho voliči nehlásili, ale je pravda, že řada z nich odmítala vůbec účast v průzkumech volebních. Oni prostě z principu odmítali se toho účastnit, protože měli pocit, že tak jako mainstreamová média jsou proti Trumpovi, takže i ty sociologické průzkumy jsou vlastně předem manipulované. Jemu se povedlo vyvolat v části americké společnosti, docela podstatné části americké společnosti, pocit, tedy Trumpovi vyvolat pocit, že jsou všichni proti ním, včetně těch, kteří tedy v těch průzkumech jim kladou otázky. Takže oni se tak jakoby zapouzdřili a byl takový trošku gerilově partizánský boj už vlastně v tom odmítání toho se k tomu vůbec vyjadřovat. A naopak je tam dost překvapivě dost lidí, kteří se alespoň v poslední době začali vehementně k Trumpovi hlásit a začali se velmi hlasitě ozývat na jeho obhajobu. A to je to, co bohužel bude poznamenávat Ameriku i do budoucna. To je ten fenomén trumpismu, kdy řada lidí si ho skutečně váží proto, že mají pocit, že on se jich zastal, že vlastně je to první prezident po dlouhé době, který mluví za ně, za nejenom ty modré límečky, ale i za řadu vzdělaných Američanů, kteří jenom odmítají ten direktivní přístup vlády, odmítají tolik tu míru regulace, ten narůstající stát, to, že jim je prostě řada věcí zakazována, přikazována, že někdo rozhoduje za ně. Zmínil jsem ten kelímek Coca-Coly. To je něco, co možná vypadá směšně, ale já jsem od svých řady přátel amerických slyšel do háje, proč mi má někdo říkat, kolik můžu vypít. Jako, když budu tlustý, tak je to moje věc a já se prostě chci rozhodnout o tom, jestli chci mít velký kelímek nebo malý kelímek. Tohle přece nebude za mě někdo rozhodovat. Takže to nejsou jenom zbraně a druhý dodatek ústavy, jestli můžete mít nebo nemůžete mít zbraň, ale prostě takovéhle zdánlivé malichernosti, které prostě ty lidi vedly k tomu, že se začali cítit znásilňováni. A to je, cítil jste to prostě všude, jako když vám na váš pozdrav před předvánočním nákupu prodavač, když ho pozdravíte, řeknete mu Merry Christmas, tak vám se nejdřív rozhlídne, jako kdo kouká kolem a jako šeptem taky popřeje Merry Christmas, ale jinak prostě platí, že se říká Happy Holidays, aby jsme neurazili nějakou náboženskou skupinu, která Vánoce neslaví, tak to pro spoustu Američanů najednou začalo být jakýmsi symbolem toho, že už to není ta jejich Amerika, že jim to někdo bere, že někdo rozhoduje za ně. A Donald Trump se zjevil jako jejich mluvčí a jako někdo, kdo za ně mluví, ale i koná. A tím dosáhl svého. Já tady si můžu, začnu vlastně do té naší debaty zapojovat otázky z publika a od diváků. A právě jedna otázka teď se skvěle hodí do téhle chvíle. A
A ta zní od pana Seidla, koho by mohla za 4 roky republikánská strana postavit proti Bidenovi nebo proti Kamale Harris a zda můžou mít republikáni znovu kandidáta ve stylu McCaina nebo už slušným konzervativcům v ODS odzvonilo, jak zní otázka doslova. Tak jestli to bylo na mě, já neumím věštit z křišťálové koule, tak jako jsou rozděleni demokraté, tak do jisté míry jsou rozděleni i republikáni. Trumpovi se hodně povedlo posílit takovéto radikální křídlo. Dříve se tomu říkalo Tea Party, ale svého času neměli příliš prostor. Teď jakoby jsou více slyšet, to jsou ti, řekněme, ti radikálnější prosazovači té původní Ameriky, té staré dobré Ameriky, Ameriky s tím americkým snem a Ameriky, která jde proti tomu trendu socialismu, který se demokraté z jejich pohledu snaží importovat z Evropy. Takže kdo bude vyzývatelem, otázka. Já si myslím, že Donald Trump by to možná chtěl zkusit znovu, šanci má, protože pokud tedy bude nakonec vyklizen, on asi neodejde sám, ale bude-li vyklizen z Bílého domu, tak má právo na další mandát zkusit, jako každý má možnost být dvakrát prezidentem. Takže já se trošku obávám toho, že pokud tedy bude nakonec inaugurován Biden, tak což doufám, že se stane, tak Trump to může zkusit za 4 roky znovu, co to udělá s republikánskou stranou, toť otázka, nedokážu opravdu teď v tuto chvíli vůbec odhadovat. Bude to znamenat jako velké turbulence a štěpení uvnitř republikánů a taky se může stát, že Donald Trump si založí svoje vlastní hnutí. Když se podíváme na to, jak aktivně působí jeho velmi blízký poradce, který pak musel tedy z Bílého domu odejít, protože se nerychotivě vyjádřil o Ivance, Steve Bannon, tak on se snaží prostě založit celosvětové populistické hnutí. A já bych nevylučoval, že Trump, pokud bude mít pocit, že u republikánů už mu pšenka nepokvete, takže může jít svojí vlastní cestou. A co to udělá s Amerikou, pokud se to stane, teď čistě spekuluju, to je taky otázka. U republikánů je dost lidí, kteří jsou disponováni velmi kvalitně pro to, aby se stali prezidentem Spojených států. Když se podíváme třeba na takového Mike Pence, viceprezidenta, no tak kdyby nebyl tak skutečně loajální vůči Trumpovi, tak by nakonec jako nemusel být vlastně, kdyby byl tedy třeba Trump impeachován svého času, tak by nemusel být možná špatným prezidentem. Ale je tam řada jiných velmi kvalitních republikánů, kteří měli s Trumpem problém. Otázka je, jestli se jim podaří se natolik zpamatovat z téhle situace, kterou teď Trump navodil, že budou mít šanci. Ale já bych klidně, jako dokážu si představit, že za 4 roky už nebude kandidovat Joe Biden, ale Kamala Harris a proti ní bude nějaký republikán, který má šanci to vyhrát. Já teď přejdu, Evo, k Joe Bidenovi, k vítězovi. Zeptám se, jestli podle tebe výsledek voleb ukázal, že bylo hodně důležité, že si demokrati v primárkách zvolili právě Bidena, ty středového kandidáta a nikoli politiky z toho více radikálního nebo progresivního křídla, už to byla Elizabeth Warren nebo hlavně Bernie Sanders. A v tom smyslu, jestli právě výsledek voleb a sázka na toho středového kandidáta nese nějaké ještě poselství, které není platné jenom pro Ameriku, jo? Pro předolevicové strany. Pardon? Pro předolevicové strany. Myslím si, že
To bylo hodně důležitý krok demokratické strany, že zvolila Joe Bidena v primárkách. A vlastně to trochu navazuje na tu předchozí diváckou otázku o tom, jak by mohl vypadat ten souboj za 4 roky. Tak mě to právě v tom přemýšlení napadlo, že by to vlastně mohlo vypadat trochu podobně jako v demokratických primárkách, kde se ta vypadala demokratická strana, že se jako rozloží ještě předtím, než si zvolí toho svého kandidáta. A nakonec vlastně zvítězil boj proti Trumpovi a ne vlastní program demokratické strany. A vlastně zase budu trošičku odkazovat a srovnávat s tím, co se děje v Evropě a s tím, co se děje u nás, že to je vlastně fenomén strašně běžný, že vznikne nějaká síla, která vypadá naprosto nepřekonatelně a druhá strana bojuje vlastně a hlavní její motiv je jako vyhrát nad tou silou. A u nás je to vlastně to samé, ale neslyšíme nějaký úplně jako jasný program, čím tedy ten Biden zvítězil. Samozřejmě, my to trochu víme, protože to analyzujeme, protože čteme články a spoustu lidí taky. Ale taková ta jako hlavní message je anti-Trump. A v tu chvíli prostě se demokratická strana dala dohromady a vybrala si toho potenciálně nejlepšího kandidáta, ačkoliv ani podle mě, ani podle spousty lidí Joe Biden nebyl nejlepším kandidátem. A druhou část otázky jsem zapomněla. Já myslím, že to bylo ono. Jo, výborně. A pane Koláři, co myslíte, protože Eva vlastně zmínila Trumpa, co by jako kandidáta, teda Bidena, co by kandidáta, který byl jako hodně anti-Trump, ale když se podíváme na pozitivní obsah jeho programu a jeho kandidatury, tak co myslíte, že, a teď to vezmu z pohledu amerických voličů, amerických občanů nejprv, co budou ty jako nejdůležitější body, se kterými můžeme jako už třeba v příštím roce počítat, které začne realizovat? Tak realizovat. On to opravdu nebude mít jednoduché, protože se Senátem může počítat jen do jisté míry. On má teda výhodu, že má v Senátu spoustu kamarádů, lidí, se kterými se zná dlouhou dobu a kteří ho respektují i mezi republikány, tak třeba se mu povede se Senátem komunikovat lépe, než třeba to bylo v případě Baracka Obamy. Ale jeho nabídka, nebo to, co Americe nabízí a to, co je ta hlavní změna, je především změna stylu. Ten obsah se v mnoha ohledech jako zase úplně lišit nebude. Někteří Evropané doufají, že se začne znovu projednávat TTIP, což je transatlantická investiční a obchodní dohoda. Jenom připomínám, že ona byla dána k ledu ještě než nastoupil Donald Trump do prezidentské pozice. A já si myslím, že Joe Biden, který bude navazovat na to své období předchozí viceprezidentské, asi úplně ta očekávání nenaplní. Možná v tom stylu, změně stylu, ale co se týče obsahu, úplně ne. Kde můžeme očekávat změnu, to je třeba přístup ke klimatickým změnám. Tam už Joe Biden ohlásil, že se zasadí o to, aby co nejdříve se Amerika zase přihlásila k Pařížské dohodě. Jistě se bude snažit navázat na Obamu ve smyslu nějaké zdravotní reformy, ale tady zase prostě bude mít problém s tím, že nemá většinu v Senátu a že se může klidně stát, že po dalších 2 letech nebude mít už ani sněmovnu a bude ve stejné situaci, jako byl Obama 6 let z těch svých 8. Takže to je těžké věštění. Já doufám, že Joe Biden využije ten čas, který má, hlavně k tomu, aby trochu moderoval to revoluční křídlo ve vlastní straně
a získával moderátní republikány pro svou politiku. Kdyby tohle se mu povedlo, tak je to nesmírně důležitý úspěch, kterého by mohl dosáhnout. No, jinak, co se týče zahraniční politiky, myslím si, že třeba v otázce Číny žádná velká změna nenastane. Co se týče Ruska, tak Joe Biden poučen tedy prezidentováním prezidenta Obamy asi nebude žádnými ústupky příliš oplývat ve vztahu k Putinovi, což je jedině dobře. A co se týče střední Evropy, kam patříme i my, tak asi nebude také úplně tím láčkem Orbána a Kačinského, jako byl Trump. A předpokládám, že Biden bude se snažit spíše napravit vztahy s Evropskou unií jako s institucí a bude mnohem více investovat času a energie do vztahu s Německem a s Francií a střední Evropu nebude už používat jako trojského koně uvnitř Evropské unie, tak jako to dělal Donald Trump. Předpokládám, že také se trošku, no, trošku výrazně zlepší vztahy s dalšími tradičními spojenci, jako je Austrálie, jako je Kanada. Vzpomeňme, jak Trump nesnášel Trudeau, jakým způsobem ho častoval urážkami. Uvidíme, jak se to vyvine ve vztahu k Mexiku. Ale myslím, že u Joe Bidena to hlavní, co můžeme očekávat, bude jakási viditelná a skutečně upřímná snaha Ameriku vrátit do stavu konsolidovaného a co nejvíc sjednoceného. Jestli se mu to povede, to je otázka, ale to úsilí tam určitě bude patrné. Já teď zkusím, protože nám čas dost rychle utíká, zbývá nám nějakých posledních 10-15 minut, tak zkusím zapomenout na chvíli na své připravené otázky a včlenit sem vlastně jenom otázky diváků a ty se právě hodně týkají Bidena, takže je to vlastně i dobrý moment. A vždycky bych nechal na vás, kdo se bude chtít té dané otázky zhostit. Já začnu jednou, která vlastně navazuje na ta poslední slova pana Koláře, která se týkala Bidenova dopadu na zahraniční politiku a budu tu otázku číst, abych neudělal nějakou chybu u tlumočení. Takže dotaz od Marka Hensla. Co očekávat od Bidenovy Ameriky vzhledem k Izraeli a Palestině? Můžeme očekávat radikální krok jako přestěhování ambasády zpět do Tel Avivu? A nebo bude pokračovat vysoce proizraelská politika? Je možné, že se přeruší či zpomalí jeden z úspěšných výsledků Trumpovy zahraniční politiky, kterým bylo urychlení zbližování sunnických arabských států s Izraelí? Tak zní dotaz. Pan Koláč. No tak, dobře, tak já, pokud nechtěla paní Soukeníková reagovat, abych ji nebral. Já to když tak potom doplním. Dobře, tak já se pokusím být stručný. Co se týče Blízkého východu, tak tam teda to je jedna z těch věcí, kde já prezidenta Trumpa chválím. Já si myslím, že jeho blízkovýchodní politika, jakkoliv tedy to z začátku vypadalo strašlivě a působilo to hrozně brutálně a dost neomaleně, tak to své plody přineslo a to, jak různé arabské státy dnes uznávají postupně Izrael, to je něco, co je nesporně velmi důležité a důležitý úspěch Trumpova prezidentování. Za Bidena bych očekával, že se to minimálně změní v tom důrazu, i když to bych se divil, kdyby on nevyužil toho, jak je to teď našlápnuté a nepokračoval ve smyslu nějaké kontinuity v tom, co Trump začal. Ale přece jen je to člověk spojený s Obamovou érou, je to člověk, který myslím si, má k Blízkému východu spíše takový trošku evropštější přístup,
A tady se může stát, že opravdu k té k jistých změně akcentů dojde. Doufám, že ne teda úplně ke změně té kontinuity jako takové. Nebo chceš něco doplnit? Já bych tomu asi dodala ten zajímavý vztah Spojených států a Izraele. Viděli jsme vlastně v posledních pár dnech i reakci Benjamina Netanyahu na zvolení Joea Bidena a vlastně mu pogratuloval a chtěl vlastně udržet dobré vztahy, které má se Spojenými státy. Samozřejmě s Donaldem Trumpem měl vlastně až jako nadstandardně dobré vztahy. Otázkou je, a já jsem velmi daleka hodnotit něco takového, jestli je to jako pozitivní nebo negativní, že vlastně Trumpova administrativa šla až velmi jako hodně na ruku Netanyahuovi, Izraeli a té politice. A uvidíme, jak to bude dál, jestli Joe Biden bude spíš umírňovat ty vztahy v tom regionu. To je samozřejmě jedna část. Druhá část je to, že Trumpova politika sice v některých věcech právě co se týče Blízkého východu byla pozitivní, jak říkal pan Kolář, zároveň jeho retorika je občas tak agresivní, že to vyvolává strach vlastně až globální. A ráda bych připomněla, bylo to letos, vypadá to, zní to, jako kdyby to bylo před x lety, protože letos se toho děje tolik, ale letos došlo k zabití generála Soleimaního. A vypadalo to, že to způsobí jako opravdu jako globální problém. A Trumpova agresivní retorika přesně těmhletím chvílím jako vůbec nepomáhá, naopak. A tam by ten Joe Biden taky mohl jako způsobit takové trochu uklidnění vášní, co se týče toho blízkovýchodního regionu. Já přidám teď otázku, protože tu mám dvě otázky, které jsou si vlastně velmi podobné a týkají se Kamaly Harris. Přeštu dotaz ve verzi, kterou poslal Adam Schiller. A ten zní, Joe Biden je nejstarší prezident USA v historii, vzhledem k nástupu do funkce. Mluví se tedy o tom, že nejspíše nebude kandidovat podruhé a jeho místo by mohla zaujmout jeho spolukandidátka Kamala Harris. Pokud o Bidenovi mluvíme jako o konsenzuálním kandidátovi, není ona naopak tím, kdo by mohl společnost opět více rozdělovat. Bude i její samotné působení ve funkci viceprezidentky něco, na co bychom se měli příští 4 roky hodně zaměřit? Tady si možná vezmu slovo na začátek já, když tak mě pan Kolář doplní. No, určitě. Vlastně ta otázka i jako ta lehká interpretace toho jde podle mě správnou cestou. To, že potenciálně za 4 roky bude kandidovat Kamala Harris, je něco, na co jsem přesvědčená o tom, že ani za 4 roky americká společnost nebude v bodě, kdy si řekne, chceme prezidentku ženu. A je to jeden z těch momentů, který i před 4 lety a dohromady by to už bylo teda 8 let od sebe rozdíl, ale myslím si, že to je pořád strašně krátká doba. Že vlastně spoustu amerických voličů, a bylo to vidět i letos, slyšela jsem strašně mimochodem pro posluchače a pro diváky. Typ podcasty New York Times se před volbama zabývaly právě přímo voličema, že jezdili ty reportéři prostě do zemí, do swing states, všude možně, a bavili se přímo s těmi lidmi. A tam vlastně jsem slyšela strašně zajímavé výpovědi lidí, kteří i třeba demokratičtí voliči, pro ně jako v tu chvíli Hillary Clinton byla prostě volba, kterou nemohli, prostě ji nemohli zvolit, jenom kvůli tomu faktu, že žena, samozřejmě i další věci, samozřejmě jako se k tomu pojí to, že vlastně jí Američani vlastně nemají rádi. A to je ten moment, kde Kamala Harris může vlastně nabrat ty voliče. Ono je to strašně, jakoby zní to hrozně banálně, ale podle mě je strašně důležité, aby byla jako oblíbenou. A potom bude mít šanci. Chcete doplnit, pane Kolář?
No, ona má vlastně teď konc před sebou nějakou dobu, kdy může tu svoji oblibu v širší veřejnosti začít získávat. Se jako kandidátce na prezidenta nepodařilo příliš zabodovat, ale to neznamená, že v pozici viceprezidenta vedle Joe Bidena alespoň částečně nemůže ten dojem z té své kampaně v primárkách napravit. Ona má jistý vklad a talent, je to prostě něco, co Američané nakonec mají rádi, když je to tak jako, že někdo, kdo je vlastně outsiderem, kdo je nikým, dokáže, že to dokáže. Na tom je do jisté míry Amerika postavená, na lidech, kteří přicházeli s dolarem v kapse a dokázali neuvěřitelné věci, ať jsou to ta velká jména v toho amerického biznisu, Carnegie a Rothschild a dalších, Hirschhorn, tak ona je vlastně takovým tím symbolem toho, že Amerika je příležitostí pro každého. Dcera přistěhovalců, barevná, bojovnice přitom, která jako státní zástupkyně hájila a vždycky si na tom zakládala, hájila práva těch slabších a těch umlčovaných a upozorňovaných. To všechno může být pro ní velké plus. Co jí ovšem Amerika si neodpustí, to je její výrazný liberální přístup k tématům, která jsou ještě pořád pro strašně moc Američanů problematická. To je třeba sňatky homosexuálů a interrupce. A tady si myslím, že bude mít ona velký handicap. Ani ne tak to, že je žena nebo že je barevná, ale v tom, že je výrazně liberálnější, než na co je dnešní Amerika ještě připravena. Většinově tedy. No právě toho posledního bodu, který jste zmínil, to je náboženství hodnot víry, se týká jedna otázka, která nám přišla od paní Charvátové a já ji zase ocituji. Dovolila bych si položit dotaz na osobu prezidenta Bidena, který ač se může jevit i díky svému prohlášení se za katolíka jako přijatelnějším kandidátem pro věřícího člověka, ale svými dřívějšími aktivitami, kdy podporuje potraty dětí i manželství homosexuálů, případně zvolení viceprezidentky bojovnice za genderovou nerovnost, mi s tímto nekoresponduje. Tak to je spíš taková vlastně kombinace dotazu a komentáře. A nevím, jestli máte chuť někdo z vás zareagovat. Pan Kolář? Tak já velmi stručně, jistě tam je možný identifikovatelný rozpor, ale když se podíváme na to, jak se katolická církev vyvíjí celkově a jak se k řadě těchto otázek staví třeba papež František, tak já myslím, že Joe Biden nebude zase takový velký progresivista, když mluvíme třeba o těch homosexuálních sňatcích. Mě spíš překvapovalo, kolik věřících, ať už katolíků nebo evangelíků, bylo ochotno uvěřit Trumpovi, že on je ten jejich člověk. Protože on celým svým bytím, svým konáním, svojí podstatou je přece stělesněním hříchu a falše. Takže to, kolik věřících křesťanů bylo ochotno uvěřit, že Trump je ten jejich člověk proti Bidenovi, to pro mě bylo velké překvapení. Tamto zatmění mysli a ta touha uvěřit, takové to wishful thinking, to přání otce myšlenky, že když on to říká, tak to tedy tak je, protože jakoby mluví za ně, ale přitom všemi svými skutky prokazuje, že je vlastně
všechno možné, jenom ne opravdu, že který by si zasloužil slávu nebeskou na věčnost, tak to bylo pro mě překvapení. Takže pro mě v tomto ohledu Joe Biden je autentičtější křesťan a řekněme i katolík než Donald Trump. Chceš ještě reagovat? K tomu asi musím zareagovat, protože to je pro mě takový výbušný téma. Jsem přesvědčená o tom, že náboženství, ať už jakýkoliv, je mimo jiné o interpretaci. A z toho dotazu mě vyvstala hlavní myšlenka a to, že je Joe Biden křesťan, že se hlásí svou víru, vůbec nevylučuje to, že je pro sňatky homosexuálů a proti potratovým zákonům. A tady si dovolím mít i trošku osobního náhledu. Já přesně tyhle ty témata považuji, jakoby zařadím do oblasti lidských práv, obecně platných lidských práv, které by měly prostě nějakým způsobem té společnosti, ač je připravená, nebo není připravená, bude teď, bude za 10 let, bude možná nikdy, ale neměla by být braná jako kategorie, která se nějak úzce pojí s náboženstvím, ale která se pojí s lidskými právy. A tady si myslím, že Joe Biden bude přesně, jak říkal pan Kolář, jako tímto směrem otevřenější. Díky. A teď koukám, mám čas na ještě jeden divácký dotaz. Zbývají nám 3, ale jeden se týká hispánských voličů, o těch jsme mluvili, druhý se týká překonávání americké polarizace, o tom jsme vlastně také docela dost mluvili v té první půlce debaty, tak zvolím ten třetí, který je od Anešky Fuchsové a zní: dobrý večer, jak volby a vůbec celou atmosféru ve společnosti ovlivnily protesty spojené pod heslem Black Lives Matters. Děkuji. Kdo z vás se chce tohoto dotazu zhostit? Můžu začít nějak stručně. To si myslím, že ještě strašně těžké, jako je brzo analyzovat, že to uvidíme až trochu později, až budou přesnější data o těch elektorátech a kde a jak to ovlivnilo. Částečně zcela jistě, protože Donald Trump měl dost jasnou retoriku, která afroamerickou menšinu hodně dráždila. A naopak Joe Biden volí ten smířlivější tón. A bylo to vidět i na tom prvním projevu, který měl hned po té, co vlastně věděl, že už velmi pravděpodobně vyhraje prezidentské volby, tak mluvil o černošských komunitách, mluvil o Black Lives Matter. Je to pro něj zcela jistě velké téma, měl ho i jako jedno z hlavních témat volební kampaně. Podle mého tam ten jasný vliv byl, úplně přesně konkrétně se jako analyzovat ještě neodvažuju. Chcete krátce navázat, pane Kolář, nebo? Tak krátce na závěr. Já si myslím, že Donald Trump ve své podstatě není úplně jako otevřený rasista. No, to je otázka definice rasismu, jestli tam patří antisemitismus taky, tak jako to víme, že Ivanka konvertovala k židovské víře. Prostě myslím si, že Donald Trump je člověk, který jako populista mi efektivně dokázal využít nálady v americké společnosti, a proto také, když začaly ty protesty Black Lives Matter, na základě toho, co se tedy stalo, to jsou ty zabití Afroameričané policisty, tak on přišel s tím svým law and order. To je právo a pořádek. To, čím se povedlo Nixonovi svého času po těch bouřích, které nastaly po atentátu na Martina Luthera Kinga,
vyhrát volby, aby potom je prohrál proti Kennedymu. Ale já si myslím, že Donald Trump dokázal i úřady Afroameričanů vyvolat dojem, že je na jejich straně, mimo jiné třeba to, že vybral jako členku nejvyššího soudu paní Barrett, tak která má mezi svými dětmi adoptované barevné děti, Afroameričany, a je všechno možné, jenom ne rasista. Tak se mu povedlo prostě vyvolat ten dojem, že on opravdu spíš tady mluví o těch svobodách a právech těch, kteří chtějí být svobodní, a nezáleží mu ani tak moc na tom, jaké jsou barvy pleti. A hlavně, že chce ten law and order, hlavně ten pořádek. A že ti, kteří tedy demonstrují v ulicích a pálí auta, vytloukají výlohy, že jsou to především výtržníci, ale že to nejsou žádní bojovníci za práva barevných. Takže tady já si myslím, že to do volební kampaně promluvilo, ale že by to promluvilo nějak zásadně, otázka, kterou neumím odpovědět, jestli spíš pro něj nebo spíš proti němu. Co si myslím, že promluvilo opravdu proti němu, to byl COVID. A tam si myslím, že je ten jeden z těch důvodů jeho porážky, protože to výrazně podcenil tu touhu mnoha Američanů po svobodě, kterou on stělesnil mimo jiné do toho, že dlouhou dobu odmítal vůbec fakt covidu přijmout a sundal masku, kde mohl, a organizoval masové mítinky voličů navzdory viru, tak tomu u řady Američanů, myslím, opravdu ubralo. Evo, ale poprosím... Úplně kratilce, právě jenom navázat na to, že Trumpa porazil COVID, a myslím si, že COVID je právě to téma, na které se bude muset Biden teď zasoustředit úplně nejvíce, je to úplně jeho největší výzva. A právě na tom podle mě jako by budou stát i ty volby za 4 roky, podle toho, jak to Biden zvládne. Já se dovolím ještě ukončit, položit jednu poslední otázku a stáhnout celou tu debatu zase zpátky víc k nám, Čechům, Evropanům. Prosím vás možná o ne tak dlouhou odpověď, ale uvidíte. Zajímalo by mě, tak to, kdyby se volby konaly v Evropské unii, tak by jednoznačně, si dovolím říct, vyhrál Joe Biden. A Evropě se ulevilo, že Donald Trump nebude další 4 roky americkým prezidentem. A mě by zajímalo, jak by vzhledem k této úlevě, jak bychom měli my, to znamená my jako Česko a my jako Evropská unie, na prezidenta Bidena reagovat. Co bychom měli dělat třeba jinak, než jsme dosud dělali, a využít toho, že v Bílém domě je prezident, který je, řekněme, vůči Evropě vstřícnější, než byl minulé roky rétoricky i konkrétními některými kroky Donald Trump. Jo, můžete začít. Jo, tak já mám zapnutý mikrofon. No, otázka, mluvili jste o tom, že by Joe Biden jednoznačně vyhrál v Evropě. Otázka, jestli všude, nevím, jestli u nás, My jsme si znovu zvolili prezidenta Zemana a mám dojem, že Donald Trump má u řady Čechů dobré jméno. Má tady řadu sympatizantů, překvapivě i mezi lidmi, které já osobně pokládám za skutečné demokraty, ne ve smyslu stranickém, ale obsahu toho slova. Takže to je otázka, spíš tak jako ne, že nespochybnění toho vašeho postulátu, ale... Já to chápu, no. Tady tím jenom navazuji na to, že my jsme trošku jiní a bohužel to, co tedy k vaší otázce si myslím, že bychom měli vzít vážně, je, že Bidenova Amerika
nebude ta, která se bude snažit Evropskou unii rozdělovat, rozklížit, nebude podporovat Brexit, nebude mluvit o Evropské unii jako o stejném nepříteli Ameriky, jako je Čína, bude to opravdu jinak. A v tom dobrém slova smyslu to bude prostě obnova toho tradičního euroatlantismu, to navázání na ty nejlepší tradice prezidentů Trumana, Eisenhowera, ale i Ronald Reagana a dalších, včetně Billa Clintona, obou Bushů a tak dále, v tom smyslu euroatlantické spolupráce. No a tady bychom my jako Češi měli si říct, že naše cesta není cesta ani polská, ani maďarská. Naše cesta je cesta k silnější Evropské unii, která bude partnerem Spojených států amerických, která ovšem bude zároveň brát vážně své závazky. Neočekávejme, že by Joe Biden sledil z toho požadavku, který tak brutálně nastavoval Donald Trump, kdykoliv se to hodilo, to znamená plnění našich závazků jako člena Severoatlantické aliance na 2% HDP, tam to prostě bude pokračovat. My bychom se měli chovat odpovědně, evropsky, euroatlanticky a nevymýšlet si nějaká svá vlastní specifika a také bychom možná se měli jakoby jasně zamyslet nad tím, jestli skutečně antiklimatická debata u nás je to, kudy chceme jít. Tam si myslím, že podporu současného prezidenta Spojených států mít nebudeme. Specifické téma, a tím ukončím, je Nord Stream 2. Tady jsem docela zvědav, jak se k tomu Joe Biden bude stavět, protože i zde měl Donald Trump, myslím si, oprávněné výhrady k tomu, jak se Evropa chová, respektive jak se hlavně chová Německo. A tady já sám samozřejmě docela doufám, že i v tomto ohledu Joe Biden naváže na prezidenta Trumpa. Děkuji. Díky. Evo? Já samozřejmě souhlasím s naprosto většinou toho, co říkal pan Kolář. Mě u toho, a vlastně srovnávala jsem to mockrát během téhle debaty situace ve Spojených státech a situaci u nás konkrétně, ne v Evropské unii, protože nedá se podle mě moc mluvit o Evropské unii jako celku, která se dá nějak analyzovat. Ale to se týče České republiky. Já k tomu přidám jenom takovou úplně krátkou příhodu o tom, jak Češi, nevím, jestli to byl jenom můj pocit, ale přišlo mi, že letošní americké volby extrémně řešily, že to v nich strašně rezonovalo. Že to, a jako rozhodně to není náhoda. Rozhodně to jako značí, že ta témata jsou podobná, že lidi vlastně částečně věří Donaldu Trumpovi, částečně hovoří jako k ním, částečně jako tady je společnost, která jako spíš inklinuje k Joe Bidenovi a demokratickým hodnotám. A z toho bych si vzala strašně ponaučení. A vzala bych si z toho ponaučení nejen co se týče politiky, ale co se týče celé společnosti. Vzala bych si z toho ponaučení i z toho, jak se chovají média, jakým způsobem referují o české politice. Prostě nějakým způsobem takový ten jako klasická touha, myslím si, že každého zahraničářského novináře je jako donutit ty Čechy, aby se koukali trošičku za hranice a snažili se z toho vzít to nejlepší a vzali si z toho ten nejlepší příklad. A myslím si, že tyhle ty volby by nám mohly sloužit strašně dobře. Děkuju. To je, myslím, krásný závěr, krásná pointa toho našeho dnešního povídání. Škoda, že musíme skončit. Myslím, že bychom si mohli povídat v klidu ještě další hodinu, ale to necháme na jindy. Děkuju tedy oběma hostům, Evě Soukyníkové a panu Petru Kolářovi. A děkuju ještě jednou i pořadatelům dnešního povídání, dnešní debaty, to znamená Mladým lidovcům, Institutu pro křesťansko-demokratickou politiku a nadaci, politické nadaci německé CSU Hans Seidel Stiftung. A děkuju vám, milí diváci, že jste se připojili a poslouchali a kladli otázky.
A chci vám už jenom na závěr sdělit, že toto je vlastně poslední letošní beseda v Bystru. Ty příští přijdou na řadu až v roce 2021 a možná už naživo ve skutečném reálném Bystru a ne v tom virtuálním. Takže děkuju moc a přeju vám všem krásný večer.